Ďakujem. Dneska je sobota 1. dubna. Tohle je asi nejlepší reproduktor, který jsem kdy měl. Sice jo, je trošku neskladný, ale hraje naprosto perfektně. A dneska jsem zjistil nejvíc crazy věc. Sice mě trošku štve, že jsem to zjistil až po roce, ale na tady tenhle reproduktor existuje dokonce i jedna aplikace. Tahle aplikace se jmenuje Divum. Já do toho repráku můžu reálně kreslit. No a dokonce dal, ježiš, že všichni, kdo tenhle reproduktor mají, tak tu aplikaci mají taky. Vytváří do toho svoje vlastní animace a arty. A kámo, najednou mi tady na tomhle reproduktoru běhá a skáče kuřátko. Jo, nebo tady si můžu zapnout, mi to bude točit kšeltovka. Trošku mi mrzí, že mi to trvalo rok, než jsem to zjistil. Top věc, co to umí. Tady přes tu aplikaci můžu skládat přímo beaty a bude to znít z toho repráku. Já bych asi nebyl dobrý DJ. Za 10 minut vyrážím, tak bych se měl začít chystat a dávat dokupy. Jdeme vyhodit odpadky. Moje profesionální nazouvání bot. Nacházíme se na Dobříši. Tady je rodné město Shopaholic Adel, jo, takže jedu po stopách Shopaholic Adel dneska. Tady tohle je typická návštěva, odjíždíte, máte 10 řízků, buchtu, marlenku, brambory, zeleninu, prostě to musíš mít doma. Dnešek bych po fakt dlouhý, jako fakt dlouhý době dal do dnešku obřího cheat day. Po fakt dlouhý době jsem se fakt dobře najet. Měl jsem plnou hřízku, buchtu, Red Bull a doktora Vita. A dva dny jsem teď nebyl běhat, takže od zítra zase na to najíždíme a pojedeme tenhle měsíc fakt totální bomby. Já se jdu najíst, jdu kouknout na nový díl Survivora a vidíme se zítra. Naštěstí tady je ještě jeden. Dobré ráno, dneska je neděle, dneska je 2.4. My jdeme cvičit. Já jsem si udělal kotel černého čaje. Miluju čaj po ránu. Je to podle mě lepší, než pít kafe po ránu. Já třeba z kafe nepiju vůbec. Jiný kafe, které jsem kdy ochutnal, bylo kafe ze Starbucksu, ale to je spíš ochucený mlíko, protože já dokážu fungovat celý den i bez kafe, jo? Všichni moji kámoši se probouzí, dělají já potřebuji kafe, abych se probudil. Pak mám v plánu točit reakci a dneska celkově máme takový dost nabitý den. Řeknu vám svoje rady a tipy, co já osobně dělám a předem říkám, nejsem žádný odborník, takže to prostě berte jenom, že jsem like a dám vám svoje know-how. Jo? Já mám docvičeno a dneska jsem se dal fakt zabrat, protože jsem dva dny teď chilloval a regeneroval a spal a jedl a chilloval. Mám spáleno 505 kalorií a naběháno 9 kiláků na inclineu 10. Dneska jsem se dal fakt totálně zabrat. Jdu si dát studenou sprchu a strašně moc se na ní těším. Normálně ledové sprchy jsou ta nejlepší věc, jakože je fakt zboží. Been a top boy from the get go, clock this game from the get go. New my name from the get go, rain on them from the get go. Send me the invoice rapid, one thing. To si děláš srandu, ne? Tak jo, jdeme to ochutnat. OK. Tohle je výborný. Jdu se koukat na seriál. Dneska jdeme zkusit dva jedny z nejzajímavějších street foodů tady v Praze, které jsou paradoxně hned naproti sobě. Jedno z toho je French tacos a to druhé je Soul Chicken. A Soul Chicken, co jsem tak jako dělal průzkum, tak je jedno z nejdrahších kuřat, které se tady v Praze můžete dát. Takže jsem zvědavý, jaký to bude, nám nezbývá nic jiného, než se tam vydat. A hlavně Soul Chicken i French tacos se nachází na Tachovském náměstí, což je Žižkov, mám pocit.
takže jdeme tam. Jsme tady dostali největší fuck up, oni tady v Součikon otvírají až ve 2 hodiny. No a tady v tohle jsem jako nedoufal, že budou mít zavřeno. Já jsem jako čekal, že budou mít normálně přes obědy otevřeno, protože je 11. Ale otvírají to až ve 2, no. A mají do 10. Ale jako vypadá to hustě. Jo, jakože... Jakože vypadá to přeje. Vypadá to fakt dobře a těším se na to, chtěl bych to dneska ochutnat. Takže my teď trošku zabijeme čas, že jdeme na to French Tacos, což vlastně měla být až druhá pobočka. Tak to svičnem, snad to nevadí, je to reálně jenom o 50 metrů do kopce nahoru, dál. Tak doufám, že tam mají otevřeno třeba o 4. By bylo nejlepší. Tady je French Tacos, které se nachází reálně fakt 100 metrů od Tachovského náměstí, jenom půjdete do kopce nahoru. Tady naproti jsou masáže, že jo, bowling a tady je když tak strašně fajn večerka tam vzadu. Takže tady u toho koše. Ukaž? Jo, to je dobré jídlo. Ale matráce tam je. Tak jo, dámy a pánové, my jsme to dostali, reálně to vypadá jak bulánek. Víš co myslím, jak byli bulánci, to vypadá jak bulánek. Máme vlastně verzi Paris, kde je Gordon Blue, což je vlastně řízek s sýrem, šunkou. Je to v tacos, jsou v tom hranolky, je v tom omáčka, takže jdem to zkusit. Máme v tom omáčku Billy Burger. Jakože vypadá to fakt tasty. Je to fakt dobrý. Dohromady jsme platili 259 korun, že za 259 korun je to reálně velký jak moje dlaň. Ale je to přebušené. Jakože... Trošku víc omáčky mohli přidat, mám pocit, že to tam v tom dost neplave úplně. Máš kusy špinavé z omáčky. To je schválně. Je to fest dobrý. Kolik bys tomu dal? Tak 8. Ten shake byl drahý vlastně, ale tohleto solo stojí 159, tak tohle je 159. A shake stal kilo. Hele, celkově French tacos bylo skvělý, ještě tu mám milkshake a reálně ten jahodový milkshake je možná asi nejlepší jahodový milkshake, jaký jsem kdy měl a to říkám jako, že bez prdele, ani v KFku není tak dobrý. Máš fakt pocit, že piješ milkshake a že nepiješ něco, co je prostě... Je fakt příjemnej, jakože... Jakože je to fakt takové soft, fresh a není to ani zase tak ledové, je to prostě takové jak pitičko, takové mlíčko. Má to takovej jahodový mléčnej vibe hodně. Je to fakt jako příjemný, ještě s tím karamelem je to fakt dobrý. Mm. Takže tomuhle bych dal třeba sklidně 10 z 10. Tomu taky dávám 10, počká, já se ještě sopnu. Do toho Soul Chicknu se budeme muset vrátit někdy jindy, protože bohužel mají o 2 a otvírají až za 3 hodiny, což prostě nebudeme čekat, takže... Určitě se tady nějaký den v tomhle vlogu vrátíme. Tak jo, uběhla zase nějaká doba, my jsme byli v Alze a v Alze jsem si byl pro pár věcí, které jsou takový důležitý, nedůležitý, jako první je vlastně lenspan na čištění objektivu, k tomu jsem dostal zdarma nějakou vodičku na čištění objektivu, ale hlavně pro mě tady tohle, což je AirTag, který vlastně přijde tady do toho madla na kameru, takže kdyby se nedej bože, no nezaklepávám to na dřevo i na zuby, ruličkář chtěl ukrást kameru, tak ho aspoň díky tomu najdu, teda snad, protože jakoby ten AirTag, který v tomhle absolutně nebude vidět, takže se na to zvědavej, jak to bude fungovat. Takhle vypadá ten AirTag, snad doufám, že v tom bude baterka a vlastně tady je ten samotný AirTag. Tady tohle je můj první AirTag, který vypadá takhle. Akorát sice nevím, jak přes to bude slyšet, ale doufám, že přes to slyšet nepůjde, protože prostě se o tuhle kameru budu reálně starat víc jako dítě, aby kámo a já. OK, takže tohle máme, takže kdyby mi někdo někdy zčořil kameru, tak aspoň vím, kde bude. Tak jo, teď budu trošku shopaholic Adele a budu dělat haul na to, co jsem si koupil. Mám úplně prázdnou ledničku, takže jsem udělal nákup na reálně skoro celý měsíc. Pokud byste si taky chtěli objednat nákup, tak s mojím kódem DOCTOM dostanete 3x slevu 50 korun a 3x dopravu zdarma. Stačí se na Voltu zaregistrovat pod mojím kódem. A věřte mi,
Ty slevy jsou fakt dobrý. Podařilo se mi zhubnout 20 kilo a moje cesta je vysněných 85 kilo. Ale občas dostanu chuť na sladký, tak jsem si vzal dva mrože. Zajímalo by mě, jestli byste vůbec chtěli video o tom, kde bych povídal o tom, jak jsem zhodil, co proto dělám, jak cvičím, co jím a celkově jaká je moje rutina a co všechno dělám právě proto, abych dosáhl tý svý vysněný váhy. Jo? Takže když tak mi to hitněte do komentu. A jako další věc jsem vzal tady tyhle dvě mražené pici. Jsou to klasický mozzarellový pici. To je třeba snadné, kdy fakt celý den nejím a pak si potřebuji něco rychle udělat, protože mám hodně práce, tak to šoupnu do trouby a většinou si to dáváme na půl, takže prací prášek do myčky. Teda ne prací prášek, prostě na prání nádoby, teda umývání. Dva bílé jogurty, potom dvě pixle toho nejlepšího mysli, dávám si to ke snídaním a je to totálně boží. Teda spíš si to víc dává moje přítelkyně, ale já když už se rozhodnu, tak já prostě miluju maliny a borůvky. Ale zase tohle čokoládový s pomerančem, s banánkem, to si nechám líbit. Pak bych vám všem chtěl strašně doporučit tady tyhle crisp bread chipsy. Je to vlastně něco, když třeba dostanu na něco chuť, tak já poslední 3 měsíce jsem úplně vymezil sladký a totálně jsem vymezil sladký vody. Takže vždycky, když mám nějakou a mám na něco chuť, tak si vezmu jeden tady tenhle bread a je to úplně boží. Vám tady dávám vlastně takový tipy na snacky. A já si většinou na svačinu, když cvičím, dávám 120 gramů tvarohu a do toho si vždycky dám jednu lžičku tady tohodle, anebo si do toho prostě rozmňakám banán a chutná to prostě jak jogurt. Díky tomu ten tvaroh je o něco příjemnější jíst, protože toho tvarohu jím fakt hodně, abych prostě dobil energie a všechno. Video o tom, jaký mám jídelníček, jak cvičím a tak dále a tak dále, tak se víc o tom můžu rozpovídat tam. Takže jsem si vzal prostě Big Boye a tady tohle mi reálně vydrží 3 měsíce. Panzány, když si třeba zděláme nějaký rychlý fresh těstoviny. Objednal jsem si novej nůž, dvě zubní pasty a deodorant, abych nesmrděl po cvičení a abych byl prostě fresh boy. To je pro mě hodně důležitá, jsou vajíčka, jsou strašně skvělá na snídani a večeři na nějaký celozrný prostě dobrý chleba. Jenom tak buď s máslem a nebo s pažitkou, úplně totálně top. Reálně vajíčka tady spotřebovávám jak na běžícím páse. Já se vám přiznám, já strašně miluju džusy. Pokud jste zvyklí, si třeba zdává taková rada, jo, co já už aplikuju třeba z rok. Pokud jste zvyklí, si třeba zdávat vodu se šťávou, třeba s takovou tou jupí šťávou, víte co myslím, prostě šťávy do vody, tak reálně, když si místo ty šťávy budete dávat třeba z trošku džusu a naředíte si to vodou, tak to prostě chutné jako voda se šťávou a reálně je to lepší, je to zdravější, je to fakt chutný, protože reálně tady tyhle Faner džusy vůbec nestrácí chuť. Já si třeba zdávám do půl litrový skleničky 100 ml džusu a pak to doleju vodou a je to fakt úplně top. Jarní cibulka, tady tohle je prostě můj kamarád na snídaně, kdy si prostě na chleba s máslem dáte trošku jarní cibulky s vajíčkem, úplně totálně top, anebo na nějakou omeletu, je to úplně skvělý. Měli dokonce ve slevě jahody, tak jsem si vzal 2 sáčky jahod. Další ovoce, které je skvělý do toho tvarohu, anebo když si dělám smutíčka, je kiwi. Reálně kiwi, banány, grapefruity, citrony, jahody, borůvky a maliny jsou prostě ty nejlepší ovoce, co prostě existují a je to úplně skvělý do smutíčka nebo jen tak jako snack. Citrony samozřejmě, rajčata, teď konečně chápu ty věty mojí babičky. Když si to nevypěstuješ, nemáš to. A nebo je to drahý. A dneska jsem si udělal ještě jednu velkou radost a to je to, že jsem si koupil tady tyhle Uga Freshe. Protože já, když ráno vstanu, tak se chci něčím nakoupnout, něčím, co má v sobě vitamíny. Tak jsem si vzal prostě tady tyhle z farmy do lahvičky, což jsou prostě jahoda banán. Mám rád tady tyhle fajn pitíčka, protože měli je zaprvé ve slevě, jedno stálo reálně 20 korun, tak jsem si řekl, že si udělám radost. Potom jsem si vzal vepřovou panenku, bílej grapefruit, červený neměli, já reálně miluju grapefruity. Ještě předtím, než začalo video a než přijel pan z Voltu, tak jsem nedojet grapefruit a už se na něho tak moc těším, až ho dojím. Potom jsem si vzal humus, tady tohle je strašně skvělá věc na večeři, anebo jako odpolední snack. Humus,
nějaký dobrý chleba se zeleninou, je to fakt super. Kdy mám prostě fakt neodolatelnou chuť na něco dobrýho a to mi vždycky zajistí Maxi King, alright. Vy všichni, co milujete Maxi King, mi to napište do komentářů, takovou tajnou soutěž. Pokud se tohle video dokoukali až do konce, tak do komentářů napiš Baked a já pak vylosuju v dalším vlogu jednoho z vás, co dostane 500, možná i víc, pokud to vyjednám s Voltem, na to, abyste si na Voltu mohli objednat úplně cokoliv. Já 5 kg na jídlo jen tak si myslím, že je fajn. Takže do komentu napiš Baked, v dalším vlogu vylosuju jednoho z vás. Tady tohle je spíš pro moji přítelkyni, a to jsou pribyňáčci. Kuřecí maso, jakože já tím, že jsem vyučený kuchař, tak já reálně umím tak perfektní stejky, že normálně, až budeme dělat další kalbu, tak tam budu mít stánek se stejkama. Pak tady mám ještě malinu, jahodu, borůvku a jabko. Tady tohle je nejoblíbenější moje smutíčko z UGA. A taky to stálo 20, takže jsem si prostě vzal 9 smutíček a doufám, že mi to vydrží aspoň 9 dnů. Ne, tak mám jich 11, takže vlastně mám jedno smutíčko na 11 dnů. Pak to je Actimel, ten měli taky ve slevě, takže jsem si dal do zásoby 2. Já jsem Actimel měl jednou v životě a to jsem byl děcko a dostali jsme ho ve škole. Já jsem v životě neměl Actimel, protože prostě naše rodina neměla love, neměla prostě peníze na to kupovat Actimely, protože oni byli drahý i v době, kdy já jsem vyrůstal. Tak já si dneska reálně dávám třeba po 16 letech Actimel. Já jsem ho měl fakt jednou v první třídě. To chutná jak jogurt. Mňam, ježiši Maria, kdy nám to prostě učitelka donesla do třídy a já se úplně rozzářil, že poprvé v životě uchutnám Actimel, ježiši mi to úplně vrátilo úplně vzpomínky. Potom jsem si samozřejmě vzal 2 tvarohy a rychle se kazej, takže si vždycky těch 250 gramů rozkouskuju na půlku a vlastně 4 dny jím tvaroh na svačinu. Potom tvrdý sýr a 2 hermelíny. No a tady tenhle nákup mám na celý měsíc. Samozřejmě s tím, že mám zásobu rýže, zásobu brambor a ještě nějakou zásobu zeleniny, jednu brokolici. Stravuju se tak do té doby, než mi prostě doma všechno nedojde, než se prostě všechno nespotřebuje a až pak dělám novej nákup. No a jako samozřejmě jo, když točíme nějakou ochutnávku s Adamem, tak samozřejmě jí mi ty věci na ty ochutnávce. Takhle poslední 4 měsíce, 3 měsíce vypadá můj jídelníček. Já to jdu dát do ledničky, ať se to neskazí a my jdeme pokračovat dál. Mám obrovský dilema a vy mi s tím musíte pomoct. Přišla mi totiž nabídka spolupráce na to, abych zapromoval takový prostě točky. Nabídli mi za to fakt velkou částku. A já se bojím jedné věci. Když tady tuhle spolupráci přijmu, tak ji vlastně přijmu jenom z toho důvodu, že mě láká fakt ta částka, co mi za to nabídli. Ale na druhou stranu jsou to točky. A my se na jednu stranu plánujeme stěhovat a na druhou stranu bych si za to mohl pořídit další techniku na zlepšení videí a ty love fakt investovat hlavně do videí. No a právě proto chci být vůči vám takhle transparentní a chci, aby vy jste mi to napsali právě do komentu, co si vy myslíte o těchto typu reklam u youtuberů a co to ve vás budí, když takovou reklamu vidíte. Tak mi to prostě napište do komentů, protože vlastně na ty spolupráci jsou lákavý jen ty keše.